Ahoj, zde je Vidlák. Vítám vás na internetu a na YouTube. A často se mě ptáte, Vidláku, co dělá tvoje fotovoltaická elektrárna? Nebyl to další tvůj nedodělaný projekt? Ne, rozhodně to nebyl nedodělaný projekt. Tady už mám, by se dalo říct, polovinu panelů namontovaných. A dneska budu montovat tyhle ty profily. A také v tomto videu budu učit svoji dívku lézt po střeše. A ona se tady bude v bikinách opalovat, ale to vy pravděpodobně neuvidíte. Omlouváme se dneska, trošku možná bude zhoršený zvuk, protože tady fouká, a tak já budu mluvit nahlas, to je jedna věc. A za druhé, na kameru jsme nainstalovali mrtvého krtka, ten by měl trošku ty větry tady rozbít. Tak. Co se týče toho, jak uspokojit dívku, tak je nejprve potřeba poznat její anatomii, abyste věděli, co a jak. A co se týče montáže profilů a panelů na střechu, tak je potřeba poznat anatomii vaší střechy, aby to drželo a aby to tam nebylo nakřivo. Co se týče montáže těch vlastních háků, to jsem dělal v minulém videu a prostě jde o to, aby ty háky byly na správných místech, na trámech, abyste to tam někde nevrtali na střešní latě do prostoru a ono to tam nedrželo. A dneska já tam budu teda přidělávat tyhle ty profily a tam jde o to poznat anatomii té střechy, prostě jak ona je vyboulená nebo jestli je takhle, protože když vy uvidíte nějaké instruktážní video, tak oni tam pracují s nějakou krátkou ideální střechou, ale ve skutečnosti ty střechy, ať chceme nebo nechceme, oni jsou různě prohnutý nebo vyboulený nebo ještě takhle, jo, tak prostě je dobrý tam ty profily dát nějak tak, aby byly v rovině a aby to tam nebylo nějak takhle, a nebo aby třeba ten horní profil nebyl takhle a ten spodní takhle a ty panely se tam nějak nekřížily. Takže to budu dělat dneska, budu tam dávat ty profily. A ještě se vrátím k minulému videu a poznámkám, které jste mi tam napsali. Poznámka číslo jedna byla, že když já tady probrušuju takové drážky na ty háky, háky neuvidíte, nebo možná tamhle uvidíte hák, tady je hák a tady vidíte takovou probroušenou drážku, aby to tam hezky sedělo. A ano, sedělo. A někdo mi tam k tomu napsal, že to je špatně, že vlastně já tady odbrousil jsem okapovou hranu té tašky a že mi tam bude zatékat a ono mi to tam bude to dřevo hnít a že to je špatně. A já jsem počkal, až bude slejvák, a když byl slejvák, tak jsem vylez na střechu. Teď jsem tady takhle sundal nějaký tašky, samozřejmě i ty tašky s těma hákama, a díval jsem se po tom slejváku, co se dělo. A zjistil jsem, že ty tašky, ať to byly ty s těma hákama, nebo bez těch háků, tak to tam dole bylo trošku vlhký, ale rozhodně se nedá říct, že by tam nějak prostě zatejkalo. A navíc ty panely jsou, jaksi ty tašky jsou pod panelama, tak si myslím, že hlavně ta voda poteče po těch panelech. Takže si myslím, že tento problém je vyřešený a u mé střechy nebude docházet k nějakému zatékání a hnití střechy. Tak to byla jedna věc, která se vám nelíbila. Nebo někomu. A druhá věc, když jsem říkal, že budu měnič, fotovoltaický měnič, dávat do dílny, tak jste mi tam psali, Vidláku, ale ty tam v té dílně brousíš, sváříš, vrtáš, všechno, a teďko ten prášek a ty piliny a hobliny, ono to nalítá do toho měniče, tam se to zkratuje a je to špatně, ty si ten měnič zničíš. Tak jsem toto konzultoval s dodavatelem měniče a on mi teda řekl, že ten měnič, který já tam budu mít, je 10 kW, takže ten měnič má nějaké krytí, IP nevím kolik, a to je krytí proti prachu. Takže vlastně ten měnič, celá ta elektronika je uzavřená v tom měniči, je tam pouze větráček a ten to nějak ofukuje. Takže to, že by mi nějaký ty piliny, hobliny nalítaly do měniče, to nehrozí. A navíc já se budu krotit, já nebudu v té dílně dělat takové věci, kde by hrozilo prostě zničení měniče, takže já radši si půjdu svářet ven, stejně jako to dělám teďko. Takže problém číslo dva je vyřešen a měnič je konstruován na to, aby byl používán i třeba v prašnějším provozu. Tak.
A co se týče panelů, montáží profilů, tak vidíte, že už to tady mám namontovaný a v podstatě jde o to, namontovat to tam nějak rovně. Já když jsem montoval tady ty panely, tak jsem použil takovou techniku, že jsem si vzal ty profily, teď jsem je položil na ty háky a teď jsem na to tak jako ze všech stran koukal, pak jsem si ještě dal provázek a prostě takovým metodou pokus omyl se mi podařilo to nějak narovnat. Prostě jsem se takhle podíval, viděl jsem, že někde je to prověšený, tak jsem tam přiběh, trošku jsem ten hák zvednul. A řekl bych, že to bylo takový nepříliš komfortní, necítil jsem takovou tu boží dokonalost, když něco děláte a teď cítíte, jak to krásně jde. Takže dneska použiju trošku jinou metodu a to vám teď ukážu. Takže abych já tady nemusel tak nějak koukat a furt to posunovat chaoticky, tak použiju provázkovou metodu, kterou jsem tedy viděl na internetu a na YouTube. Takže první hák si dám do určitý výšky a ono jde o to v podstatě, aby se mi nestalo, že někde už mi ten hák bude na dorazu a že mi to jako nepůjde namontovat. Takže já si tady dám takhle láď, takhle kouknu, je to rovný, není tady nějaká vyboulenina a teďko si tenhle ten první hák dám do nějaké výšky. Asi tak si to dám půl centimetru takhle na tu láď. Takhle. Tak, utáhnu to. Dám si tam kus izolepy, aby se mi ten provázek nepřetrhl. Tak si tady takhle dám izolepku. A nandám provázek. Tak. No, teď si jim nějaký nařadí. A jdeme na druhou stranu střechy. Tak. Ty víš. Jo, no tak já jdu. Tady udělám to samý, kouknu, jestli to tady není nějaký vyboulený. Nastavím si nějakou rozumnou výšku. Já si myslím, že takhle by to mohlo být. Chytni se. Tak. No, takhle třeba. Ne, ještě dolů to dám trochu. Takhle. Takhle. Tady dám izolepu, aby se mi ten provázek nepřetrhnul. A jednoduše ho tady takhle nandám. Tak. A teďko tady mám krásnou rovinu, když je ten provázek dostatečně našpunovaný, tak to udělá, neudělá to rovinu, teoreticky by to mělo udělat křivku řetězovku, ale v podstatě by se dalo říct, že pro naše účely je ta přesnost postačující a je to rovina. Tak. A teďko půjdu, obejdu to a jednotlivé háky nastavím do nějaké výšky, asi tak milimetr pod ten provázek. Takže nejdřív ten prostřední, a nebo ještě než to začnu nastavovat, se půjdu podívat, jak je ta střecha křivá a jako, jak to tady vypadá. Takže když se podívám, tak vidím, že tady se to trošku ta střecha propadá. Tady je ten provázek asi 2 cm nad hákem. Támhle zase už ty háky jdou jako nahoru. A co mi přijde důležité, je zkontrolovat, jestli ty dva provázky jsou jakoby rovnoběžné, jestli to celý není křivý. Takže tady odsaď to nepůjde, tak já se půjdu podívat ze zhora. Takže já se tady takhle podívám ze zhora, doufám, že to tam uvidíte, jestli ty dva provázky jsou rovnoběžný a jestli ta rovina není zkroucená.
a mně to vychází, že je to celkem hezký, prostě to je v rámci nějakých milimetrů a řekl bych, že na milimetru tady nezáleží, všechny ty profily mají nějakou prostě pružnost, ty panely mají nějakou pružnost, takže ono se to srovná, jo, takže není to vrtulé a to je důležité. A jak jsem už řekl, tak teďko vlastně ty háky takhle vysunu do takové vejšky, aby to bylo, prostě aby se to dotýkalo toho provázku. Takže takhle asi nějak. Takhle to vysunu. Lehce si to utáhnu. Takhle, krásně, vítr s tím ještě povívá. A mám to. Zase si udělám tamhle ten hák a takto prostě vyrovnám na tu výšku toho provázku. A myslím si, že to je maximum, co s tím jde dělat, protože oni stejně ty háky trošku pružej. Jakmile se to zatíží těma profilama, těma panelama, ono se to prověsí, no a hold některý hák třeba ponese větší hmotnost, některý menší, ale myslím si, že takhle je to úplně krásně rovné. Takže já si to tady teďko nastavím a potom jdeme montovat. Co tomu říkáš, kamero? Pěkný. Práce japonských mistrů. Jo. A pokud by tady bylo těch řad víc, tak samozřejmě musím kontrolovat všechny ty řady, jestli mi to tak nějak hezky hraje. A já tady mám už jenom dva panely, takže ty dva panely to ani potom už nemusím nějak vyměřovat, prostě sem ten profil dám a kouknu se, jestli to hraje s těma profilama nahoře. A teďko teda dojdu pro profily a nejdřív si je tady rozestavím a teprve pak je budu řezat. Protože kdybych si je nařezal na zemi, tak se může stát, že zrovna ty spojky mi přijdou třeba tady, kde je ten hák. A to by se mi nelíbilo moc. Tak se tady zatím můžeš opalovat a já jdu pro profily. Dobře. Profily mám na střeše, profily mají 621 cm a protože prodejce nebo možná dopravce nebyli ochotní mi to dopravit v plné délce, asi je problém to tam dát do toho 6-metrového auta trošku šikmo, tak jsem byl nucen nahlásit nějaké přesné kratší dílky, takže oni mi to nařezali, ale pravděpodobně to šlo vymyslet trošku líp, takže tenhle ten horní profil, ten bude ze dvou kusů, tenhle ten druhý, ten bude ze třech kusů, tam to bude z jednoho kusu a ze dvou kusů, prostě mám nějaký spojky a pospojuju to, aby to tak nějak vyšlo. Jinak vedle panelu nechávám takový vajglík asi 10 cm, aby to případně šlo ještě napojit s něčím dalším. Píšou tady, že je to kotouč na nerez ocel hliník, tak doufejme, že to bude fungovat. Profesionálové doporučují takovou mečovitou pilu. Vidlák dělá s tím, co má.
Moc hezký to teda není. Sice to nebude vidět, ale víme, že jsem to zprasil. A já s tímhletím pocitem nechci žít. Takže to udělám znova. A tento kotouč by měl být na hliník a na dřevo. Práce japonských mistrů, tedy českých. Ještě začistíme hrany, aby jsme se nemuseli stydět za svoji práci. Tak jste to viděli, ještě jsem si udělal zkušební řez a úhlovou brusku už potřebovat nebudeme. Profily budeme spojovat takovouhle spojkou, která bude ze spodu na dva šrouby a dvě matice a tady nám to krásně vychází mimo hák. Tady dole nám to taky vychází mimo hák, ale já nechci, aby tady na konci takhle byl takovejhle vajgl a tady by to bylo na spojce. Semhle možná dám ještě jeden hák, uvidím, ale takže já tady tu část, tu krátkou, posunu dovnitř a prostě tu krátkou část dám sem a bohužel nevyhnu se tomu, že tady budou dvě spojky, ale ono to ničemu nevadí, prostě to bude spojený na dvou místech. Takže takhle jedna, tady dva, ničemu to nebrání. Co se týká montáže profilu, tak to funguje tak, že tady je šroub M10 x 20 mm a takhle je to posazené na tom háku a samozřejmě ze spoda je matice. Spojka vypadá úplně stejně, ze spodu dám šroub, pak tam dám spojku, když mi ten šroub neuteče, a nahoru takhle matici, matičku, matku. Tak. Tak a jdeme konečně montovat. Takže do každého profilu si dám šroubky, což bude teda 7 šroubků tady, 4 šroubky v dalším profilu a pak se uvidí, kolik jich budu potřebovat. Takže 4. Pět, šest, sedm, no teď si je posunu. Tady si připravím. Tady si připravím. A tak dále. Takhle. Takhle. A takhle. No. A teďko, jestli se mi podaří to udělat, teďko logicky profil otočím a těma šroubkama ho dám dolů. Což by teda chtělo dvě ruce. No, uvidíme, jak se to povede. Zatím se to nevede. Tohle fakt není věc, která by se dala dělat jednou rukou. Prostě ty šroubky musí zapadnout tady do těch dírek a tak dále. Dost blbě se to dělá jednou rukou. Prostě ze spodu čumí šroubek a strčím tam matičku, zatočím ji a tak dále. Kde pak seš? Tady seš. Takže zase takhle tam strčím a ze spodu nandám matičku, matici, matku, tak a tak dále. A profil bude 10 cm od kraje střechy. Takže takhle.
a ono to krásně vyšlo, takže se mi to nehlo. No a teďko v rovině to mám, ještě to budu muset dostat do této roviny a to prostě nějak trošku pošoupnu, aby to tak nějak hezky bylo. Takže z jedné strany řve skupina rocková, z druhé strany řve sekačka a vidlák do toho tiše montuje. To víš. Tak. Dobrý. No, teď to tak jako projdu, koukám se, ono je to rovný, tady není jako co zkazit. Takže já teďko tady to prostě... ono to má velkou, jakoby velký díry, takže tady fakt není co zkazit. Tady to můžu dát jakkoliv a ono to krásně vyjde, takže já to dám zhruba doprostřed. Takže takhle. Tohle je 14 klíč předělaná na 15. No a tady se dívám, tak na konci to mám trošku uhnutý. Takže já na tom posledním háku to dám trošku nahoru a tamhle u té spojky to mám ještě trošku propadlý. Ale to jsou fakt jenom takový detaily. Jo? Tady to dám trošku nahoru. A tamhle to dám trošku dolů. Je to dolů? Tamhle to musí dát trošku nahoru. Ten spodní je trošku dolů. Jo, tak ho dám nahoru. Jo. Tak, mám to v podstatě hotové. Přes odpoledne jsem tady udělal ty ostatní 4 profily. A ještě vám řeknu takový finty, na který jsem přišel při montáži. Takže první věc je, pojď se kamerou podívat. Někdy se stane, že ten hák tady je jako dost dolů. To vůbec nevadí, stačí ho vzít a dát ho obráceně. Ty háky jsou trošku takový asymetrický a vy toho můžete využít, že když potřebujete něco dát hodně nahoru, tak tu dlouhou část dáte sem, jako na zdvihání. A naopak, když vám tady třeba by překáželo tohleto, protože nechci, aby se to dotýkalo taše, když se to zatíží, chci, aby ty háky pružily, tak to zase dám takhle. Takže to je finta číslo 1. Finta číslo 2 se týká těchto háčků. Vlastně, který se montovali na ty trámy a tam je to samý. Ten hák vy můžete takhle otočit 180 stupňů a on má každý to ramínko jinak dlouhý. Takže když se stalo, že tady ten hák byl na tašce, ležel a nepružil, tak jsem ho vzal, vymontoval a otočil jsem ho jakoby o 180 dokola. Jo? Takže to jsou takový finty, kterýma vlastně člověk přinutí ty háky, aby dělali, co chcete.
Jinak dostal jsem tady 3 várky háků od jedné firmy a po každý ty háky byly jiný. Já jsem totiž původně chtěl úplně jiný výkon té elektrárny. Měla být taková menší a postupně jsem přikupoval panely a háky. Takže to byly 3 várky háků a každý ten hák z té várky byl trošku jiný. Tak a teď ještě mi tady chybí matička. Jo, tady. Takže poslední matička. Tak, mám to hotový. Ještě můžeme provést okometrii, to znamená podívat se, jestli je to rovný, ale já jsem tu okometrii dělal průběžně, takže mohu říct, že když se na to tamhle odsaď podívám, tak prostě všechny ty profily jsou tak nějak rovnoběžně, dělá to rovinu. A o to tady šlo. Tak, akce trvala jeden necelý den, začal jsem ráno, potom když bylo horko, tak jsem šel pryč a teďko večer jsem se zase vrátil, takže to trvalo necelý den nebo jedno odpoledne. Montáž háku, to byla pakárna největší, to mi trvalo asi 4 dny a samozřejmě 4 dny ráno a večer, protože přes den se nedalo dělat. A zbývá namontovat panely a to bude trvat 1 až 2 dny a to si necháme na příště. Že jo, kamero? Jo. Tak jo. Co tomu říkáš? Krása, viď? No krása. No vidíš. Sem se budu chodit plavat teď. Jo. Tady si to můžeš takhle vyskládat, ale má ty panely se můžeš plácnout. Jo, hele, chraň tě ruka páně. Tak, co jsem ještě chtěl říct? To je dneska všechno. No, tak to je dneska všechno. Mějte se krásně, užívejte si život, ať se vám daří a také nezapomeňte pečovat o své dívky, protože oni to potřebují. Tak a hoj. No, a jdeme. A jdeme někam něco dělat, viď? Jdeme odpočívat. Jo, ještě jsem chtěl říct jednu věc, že já si to tady ještě utáhnu, hele. A já si ještě vezmu si ještě ráčničku a pořádný klíč a všechny ty spoje si tady projdu a utáhnu si je. Protože tato předělávaná 14, to je jenom takový šidítko. Ono se to jako rozklebuje prostě a tohle to utahuje líp. Takže takhle, čau.